Mimochodem, tohle je zdarma. Jediný teda, co je zvláštní, dostupný jsou vlastně jenom duo nebo squady. Že tady není solo nebo něco, tak dáme duo. Jo, a tohle je další novinka, vy si tady vybíráte jakoby nějakou klasu. Nějakou třídu. Warrior, Engineer, Assassin, Mage, Hunter. A každý má nějaký svý special věci. Zkusíme zase toho Huntera. Vyskočíme tady s kolegou. Zelená šipka na mapě. Ne, fuck. Takové pohádkové PUBG, no, takové hodně pohádkové. Nějaká kobyla tady. Tak dám. Oh, to je dobrý. Vy totiž sbíráte jakože nějaký vlastnosti nebo nějaký schopnosti. Jako kouzla ve stylu WoWka nebo něco takového, nebo League of Legends třeba. A sbíráte i zbroj a tak dále. Dej mi tohle, díky. A dej mi tohle, díkec. Kde jsi, tady jsi. Ty vole. Co mají za schopnosti, kamaráde? Pit. A počkej, kámo, počkej, jdu za tebou. Jo, někdo tu je. Wow, to byl zásah. Či vole. Oh shit. Ah, fuck. Ty vole, kolik... Maxi Oshado! Ne! Ah! Ne! Ah. OK, tak jsme se dohodli. Wow, baby. Můžete proskočit? No, můžeme, ale. Co se tady děje? Oh, no scope. Wow, nice. Ty vole. Gauntlety. Koto. To automaticky, pokud máte stejný typ zbraně, jakože mám kuši vybavenou a najdu lepší kuši, tak to automaticky nahradí tu kuši, kterou už máte. Oh, to je takhle automatický, to je dobrý. Hele, měli bychom asi jít, kamaráde. Jdem, pojď. Fog sets in. No, tady je kovárna. Armor potion. Můžu se u toho hýbat? No, vypadá to, že jo. Někdo tady je? Wow, fuck. Aww.
OK. Underpass. Kamaráde, to jsi teda nevybral úplně dobrou. Ono se nedá úplně moc jako... Wow, takový slide! Já mám Z-ku, to je Z-ku, ale... Máme koníčka, je koníčku. Je bobo. Tak kam pojedem? Jo. Healing. Já si tady s dovolením vezmu pár věcí. Ano, děkuji. Nice. A jo, my to můžeme to... Je super, že to sbírá... Že to sbírá za tebe. Že to nemusíš to, že to nemusím fakt jako brát. The fog sets in. Jo, všechno v podstatě disenchantovat, sbírat shardy a z shardů ty konzumační blbůstky v té peci. To je dobrý, to je dobrá mechanika, to se mi líbí. Vzducholoď, jsou tady taky dropy? Co já mám, kolik mám shardů? 15, za to nic nekoupím asi, ne? Ne. Class ability armor za 60 shardů. OK. Zajímavé. Ty mounti. To je fakt super záležitost tady. Proč jsi dovnitř, tam nic není, to je vybraný. Jak jsme na tom? Jsme tady, dobrý. Jo, ty craftuješ, tak jo. Wow, ty máš shardů. OK, počkej, tak tě budu asi krýt. On je co? On je mák? Dík. Zraňuje to? Hezký. Wow. Owen Wilson. Wow. Kolik je lidí? 24. Tři kráso. Wow. Hello. Já nemůžu nic. Co forgeuješ? Ty vole, kde na to bere ten... Co to je? Wow, fuck. Jsem ho dostal za 600, ale... Zase? Nice. No! Jak ho oživím? No, on se oživí sám? Boy. Gunlety. Bych si vzal s dovolením. Ne, jo, equip. Tohle to vezmu s dovolením. Vezmem takhle. To je nějaká super... Jo, to je drop. Jo, my se musíme přiblížit. Kde seš? Pojď. Zdraví mám. What the fuck? Wow! What the fuck? Hitboxy musí být neskutečný. No. Jo, já se sám oživuju. Aha, pokud mě nezabijou. OK. Top 10. Oh fuck.
Zajímavé. Jelej. Jelej, musíme se volit co. Wow! Wow, synrate! Ne. Aha, synrate. Fuck! Pátý místo, nice. Nula eliminations, no, to nevadí. Ale šlo nám to docela dobře. Ty bláho, no hlavně Sinratovi to šlo dobře. super.